Teď v 5 hodin ráno Honza uvede další aktuální informace. Přesně tak, ty nejčerstvější bychom se totiž měli dozvědět po jednání krizového štábu. A briefing v tuto chvíli má začít, tak podívejme se. Dobrý den. Dnes ve 4 hodiny ráno zasedl krizový štáb hlavního města Prahy, který konstatoval, že hladina řeky Vltavy v současné době je 2700 metrů krychlových za sekundu s výhledem, že do 7 hodin